Josef Rejman si splnil sen. Plul oceánem na lodi, jež byla replikou Magalienčova korábu, přitom zároveň fotil. Vznikly unikátní snímky, které námořník cestovatel vystavuje v galerii Příborské radnice. Vernisáž výstavy fotografií Josefa Rejmana ve středu 4. května byla obohacena poutavým vyprávěním. Dnes už mořeplavce. Josef Rejman plul Atlantikem na lodi svého kamaráda a zároveň stavitele lodě Rudolfa Krautschneidera. Byla to loď typ Caraca z 16. století, vlastně typ lodi stejné používal Kolumbus i Magalienč k obeplutí světa, takže dřevěná plachetnice. Jednoduchá stavba, ale pro mě jako úžasná loď, délka 21 metrů. Ta plavba, vlastně ta rychlost té plavby bylo jako by chůze člověka, takže vlastně to byla taková procházka po oceánu. Ta loď plula strašně pomalu, byla to v té době, si myslím, nejpomalejší loď na Atlantiku, co byla. Jo, jestliže jsme pluli 27 dní, tak je to asi rekord i na délku. Takže všechno si můžeš prohlídnout jakoby důkladněji, lépe, máš čas na meditaci, na spoustu jiných věcí a úžasná, úžasná věc, kterou bych doporučil všem. Na korábu fotograf strávil pěkných pár chvil. Na lodi jsem byl 120 dní, plavba, co se týče samotného plutí lodi, tak trvala 50 dní. Posádka absolvovala trať dlouhou 2200 námořních mil, to je asi 4000 kilometrů. Když si uprostřed Atlantiku 2000 kilometrů od břehu, pod sebou máš 3600 metrů hloubku, teď se vynoří nějaká větší velryba, tak je to takové zvláštní setkání. I když potkáš třeba albatrosa jednoho jediného a víš, že je 2000 kilometrů od nejbližší pevniny daleko, tak prostě je to takové zvláštní, krásné. No. Během plavby Josef Rejman pořídil na 4500 fotografií. A většina fotografií je moře, si myslím. Moře a život na hladině, život v okolí vlastně, oceánu, je to oceán spíš než moře, jo? Takže ta voda je tam asi nejvíc. Na druhém místě možná ta krajina, co mě zaujala, tak to jsou Kapverské ostrovy, nádhera. O svých zážitcích Josef Rejman hovořil u příležitosti otevření své výstavy na radnici, ale přednáší a beseduje také ve školách. Chystá se do knihoven a tam, kde bude zájem. Rád by vyprávěl i vystavoval až do chvíle, než zase vypluje na moře. Tak mým cílem je Tichý oceán a obeplout svět, když už ten Atlantik mám, tak dokončit ten kruh vlastně kolem zeměkoule na lodi.